Ahoj, vítám se dnešního videa a dnešní video je teda unboxing plus, co jsem vám ještě neukazovala, číslo 2. Omlouvám se, že to bude střižený, budu mít možná něco jiného na sobě a jiný účes, ale zatím tady nemám všechno, co bych vám chtěla ukázat, ale dneska to bude teda jenom unboxing. A bude to teda unboxing na pytel, který jsem si kupovala ve Wayfareru. Takže tak, mám tu i nůžky. A jdeme se pustit na to. Já jsem ještě v životě žádný balíček neotvíral. Jsem opožděná, já vím. Aha. Tak to bude ještě docela jako vtipný, no. Co se do toho dostala? Jsou nálepky a tak. A to je all. A takhle vypadá teda zatím ten tam. To je super. Oh my god. Oh, jsem z něho úplně nadšená. Konečně takovej hezčí. Já vám teda ukážu, je ten můj, co jsem měla. Je, vypadá teda takovéhle, takhle, počkat, takhle. Takže tenhle ten vypadá takhle. A budu to teďka tady trošičku porovnat, aby to bylo takový trošku delší. On je širší, mě širší, to je super. Je z jiný látky. Tenhle. Tohle je splátivý, tenhle ten je z takový tý nepromokavý. A má hrozně tady úplně jemňonký ty držadla nebo ty ramínka a to úplně tlustý, počkat. Já vás určitě dál budu informovat o tomhletom pytli, nebo vaku. Tím vypadá dobře, je teda z Wayfareru, kdybyste někdo. Tohle by byl teda můj první unboxing a teď se přesuneme na ten haul. A jak říkám, možná nebudu stejně oblečená a možná nebudu stejně vypadat. Ale točím, budu to nejspíš točit až zítra, protože zítra mi přijde taková jakoby věc, kterou bych tady hlavně chtěla ukázat. Zítra jsem úplně nadšená a určitě vás dál budu informovat, třeba zítra. Ale vlastně zítra to nemám kam nosit, takže to asi ne. Tak vás postupně budu prostě někde informovat, jak Wayfarer pochodil. Moc děkuji teda Wayfareru a my se přesuneme na ten haul. Takže už jsem tu teda s tím holem. Je druhý den. Je 7:15 a jdeme točit. Takže mám tu převážně vlastně věci, které jsem si koupila. Třeba nebyly v tomhle měsíci nebo týdnu, ale ještě jsem vám třeba je nestihla ukázat. Začneme teda neoblečením a to je tohle. Je to teda z Německa a jsou to takovýhle gumíčci. A já tady udělám takovou ochutnávku. Já jsem ještě nejedla. Teda pokud to rozpojím. Takže jdeme ochutnout. Chutná to jako normální gumový medvíce, akorát vypravější, jakože co víc dochucený. Doporučuju. Jdeme na to oblečení, abych tady nesežrala celý pytlíček. Mamka mi koupila, myslím, že v Lidlu. Takovýhle džínový legíny. Bo džegíny se tomu říká, nebo nějak tak, já nevím. A má takový fakt džínovou, ne strukturu, ale prostě vypadá to jak džíny. A pak je to tričko, který jsem si koupila vlastně ještě s mojí kamarádkou, Kačkou. Její Instagram a Snapchat budete mít dole. A taky doufám, že bude jednou točit. Já tady budu papkat ty, protože jsou úplně dokonalý.
Doufám, že taky budu jednou točit. A je tam teda tohle. Je tam teda, je to růžový, jak asi vidíte. Oběsly. A je to černý na rámeček. A v něm je napsáno Shopping is my cardio, takže jakoby řekni mi něco o překladu nakupování je moje srdeční záležitost, nebo takhle něco, prostě nějak tak. No a na zásilku, kterou jsem čekala hlavně do tohohle holu, je známá značka Sam. Já obchod Sam miluju. Akorát oni tam mají teda docela dost drahý věci. Mají tam přes 1000 drahý věci a to prostě... Teď to bylo zrovna teda ve slevě a jejich e-shop vám nebyl. Je to teda mikina a je takhle černá. A ten zip a ten límeček má vlastně proužek červený a ještě rukávy. A já jsem vlastně potřebovala novou mikinu, protože já jsem pořád nosila tohletu a ta je teda taky se sama, mám pocit. Takže taková ta modrá, ale tu jsem fakt hodně, ne, není se sama, no nevím. Hodně dlouho jsem ji nosila a už jsem neměla žádnou jinou, takže už potřebovala trochu jako pryč. A teď ji asi nahradí tato, akorát je teda docela teplá, no. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a be happy and smile. Bye!